Zajímavé! A to tady vokne! Doktore! Jo! Charge me! Ja ta ta ta. Hořím! Doktore! Jo? Potřebuji pomoc. Super! Ne. Tam jděte. Tam dělej něco! Ten heavy je spy. Zpět mojí práce. Super. Ne! Au. Který z vás je pravý doktor? Super, nás. Pando i pando. Do. Ain't that a cute little girl? No. Man. How could this happen? That wizard is hiding somewhere. Tamo já. Uteču já. Au.